kluci a holky, nebude to bezvadný, když tady budeme dělat takový prázdniny, dejme tomu 14 dní. Podíváte se na tu farmu tam, kde jsem vám už tolik obrázků ukázal, kde jsme dělali ty maliny, jo. Potom normálně podíváme se do města, projdeme si ty staré historické části, pak půjdeme sem a pronajmeme si plachetnici, já mám tady kamarády, kteří umějí plachtit, takže prostě to půjde, jo, na univerzitě si můžeme pronajmout tam všechny známky, kuky, co to dělají. Tak prostě, a ještě se naučíme normálně trochu cizí jazyky, jo, budeme říkat, tohle to je plachetnice, das ist ein Segelschiff, jo. Tohle to je strom, das ist ein Baum, a nahoře je slunce, das ist die Sonne. Takže se naučíte tu němčinu, jo, tady přímo v tom prostředí, jo, a budete to mít jedním vrzem všechno krásně, až se taky dobře najíte, jo, protože na farmě tam máme ňami, ňami, ňam, samý biověci, tak, nebudete nádherná, a najezdíte si na koníčkách, můžete jít na koníčku, dáme si oheň, jo, už se na to těším, jak pojedem do daleka.